historicky první kemp hokejové školy rytířů Kladno se blíží ke svému konci. Hokejové naděje z našeho i jiných klubů na něm od soboty pilovali techniku hole a techniku střelby. Tvrdou dřinu mladým hokejistům zpříjemnili hvězdy českého hokeje. Své neocenitelné zkušenosti dětem předávali i elitní útočníci NHL Jiří Tlustý a Tomáš Plekanec. Spousta kluků vypadalo šikovné, hodně dobrou techniku, dobře bruslili, takže myslím, že to je pro ně fajn. Nejsem tady s nima takovou dobu, abych mohl jim říkat nějaké velké věci, spíš jde o takové detaily těch cvičení, na který já tam jsem s nima. Oni kluci to zvládají a vlastně s dvouma skupinama a je vidět, že prostě ta práce s těmi mladými hráčema na pracování na té technice je velká a určitě to bude důležitý pro ně. Obě hvězdy, Plekanec i Tlustý, sice ještě nepatří mezi veterány. Možnosti tréninku jejich a těch nastupujících generací se ale i tak už dost změnily. My jsme tam měli trošku jinačí ty věci, ale já si myslím, že teď se to ten postup těch trenérů a té přípravy těch mladších hráčů je dobrý, ale musí tam být ta píle od těch kluků. Ale tenhle ten základ určitě mají výborný. Šanci, jako mají ty kluci dneska trénovat se spoustou hráčů, ať už reprezentace nebo NHL, jsem neměl. Generální manažer mládeže a trenér Josef Zajíc si účasti zkušených hráčů velmi cení. Ať už se jedná o Plekance Tlustého, hráče elitní švédské ligy Radka Smoleňáka, nebo i hráčů ze současného kádru rytířů Kladno. Smysl těch kempů by měl hlavně spočívat i v tom, že přijdou hráči, kteří jsou vychováni v českém hokeji u nás na Kladně. Jich je díky bohu zatím spousta, kteří prošli kladenskou školou a dávají těm klukům vzor, předávají jim svoje zkušenosti.